Dobré ranko. Dobré ráno. Vy jste paní. A kam jedeme? Do Teplička. Ano. Na Malorku. Na Malorku. A těšíme se? Těšíme. Do moře. Jo, tak za chvilku jsme tam. Jak se máte výpravo? Bardzo ládne všistko. A tady už někdo chytá bronzíček. Máme první zastávku. Tak, my už jsme dojeli do Vídně, tentokrát úspěšně. Už mám tady summer členku a jdeme hledat vláček. Paparazzi! A jsme v Výladě, ne? Tak jo, prošli jsme vším a jdeme do letadla. A tam vzadu ještě čekáme na zbytek naší posádky. A strašně se zase těším. Naší posádky. Teďka si jdeme půjčit autíčko a jedeme. Dobré ranko. Ještě jsem nestihla udělat room tour, protože jsme přijeli včera pozdě večer. Ale vezmu vás na snídaní, protože ta vypadá úplně skvěle. A je to to nádherné. Dobré ranko. A to jsem možná říkala před snídaní dneska. Dobré ranko ve 12. Tak my jsme teďka, tam máme někde zbytek a tady jsme teďka na ulici. A vyrazili jsme poprvé k moři, měly být bouřky, ale nakonec nejsou. Tak jsme natěšení. Oh yeah. A už jdou, tak se těšíme. Máme soutěž v tom, kdo dřív první bude v moři. Ale a má v plánu to vyhrát. Hele, teď jsme to mohli mít úplně náskok. Já jsem jsme to vyhrát. Takže nám jako, že se snižuje náš náskok. Jo, přesně. Zabal to, jo? Připomni si. Tak, nakonec se nám udělalo i krásné počasíčko. Moře je teplé jako kafíčko a je to prostě dokonalé. A teď jdeme na obídek. Tak jaká? Paráda. Dovolenkáris. Malorkáris. To je hezké. Dneska grillujeme od mistra šéfa kuchaře. Losos na grilku. To saláty. Tohle je náš výrobek. Tak jsme teďka dojeli na pláž Calame Squido. A jakože, to je nádhera. Se tam těším. A tam je ještě viewpoint, tak se tam půjdeme kouknout a vypadá to nádhera. Ta barva. Tak teďka jsme na viewpointu u pláže a ta pláž je potom tady. A je to super, protože na ní prý nejezdí autobusy, takže tady i v sezóně bývá málo lidí. Ahoj! No, tak to vypadá na bus. Také černo nám tu je. A moře je krásná barva. Teď jsme přijeli na krásný viewpoint. Ale pak by to jakože nakreslo
72 km v Žabkách. Tak, my jsme se teďka vydali na Kalatúrta. Mělo by to být 1,3 km. A je také fajné podnebí, takže se nám šlape dobře. A jsme zvědaví, možná to nebude úplně turistická pláž a jdeme takhle mezi palmičkami. A hodně mi to připomíná Sardinii. Tak a za mnou, jakože tam, už je plážička. Tak teď jsou zvědavá. Teď jsme si úplně fajně pospali na pláži, ta se pomalu vylidňuje a my jdeme ještě tam se podívat. Dneska je, mám zavřít okno, sobota a my jsme se vydali na pláž a cesta je velmi zajímavá. Super cestičkou dojeli k pláži Cala S a Marador. Jsem rychle, abych si to pamatovala. A máme celkem štěstí v poslední dny na ty procházečky, takže si zase, tak podle mě to je tak necelý kilometříček. Ale jenom k parkovišti. Tak uvidíme, tak jdeme na procházku. A je to pláž, která je u parku Montanegro, nebo tak jak? Montanegro, tak něco, já vím. A jsou tu píniové háje, přírodní pláž, tak jsme zvědaví. A musím teda říct, že oceňuju našeho pana ubytovatele, protože tam má 3 deštníky, takže je to dobré. A i pana řidiče. A i paní navigátorku. Ale to si ty. A paní královnu vzadu. No jako ti chlapi na tebe celkem letí, takže evidentně to děláš to dobře. Víš co, oni zaregistrují tebe vepředu a já jsem pak vzadu jenom to potom přes dílnou. Tak právě jsme na obědě v luxusní restauraci. Tady špagetino, pomodoro, desertík meluník a nektorínka. Tak jaké je moře na Malorce v září? Studená, tě mrznu úplně. Jo, vůbec bych nejezdila k moři, že?